Hledáte netradiční firemní dárek pro vaše zaměstnance, obchodní partnery či klienty? Čeká vás veletrh či výročí společnosti a hledáte pouze malou drobnost? Smysly tam zaručeně neuděláte chybu. Z naší široké nabídky si vybere každý. Naše tubusy navíc umíme obrandovat. Vyrobíme vám tak originální tubus na základě vašeho vlastního designu. Vybírat můžete podle velikosti tubusu, finančního budžetu nebo podle konkrétního produktu. Ten vám potom do tubusu nakompletujeme. Další možností je vkladka do víčka. Mix sice zůstane v některém z našich tubusů, využít můžete třeba naše dárkové tubusy, ať už s červenou mašlí nebo se zlatou mašlí. Vaše logo, přání či poděkování se potom bude vyjímat uvnitř víčka. Pokud hledáte pouze drobnost, můžeme vám připravit pytlíčky do kapsy. A to tak, že je polepíme vlastní přední etiketou. Design je opět na vás. Dárkem od Mixit potěšíte nejen chuťové buňky.